Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte praxe obchodní akademie ve Vyškově, uctění památky Vyškovského letce, den otevřených dveří gymnázia Vyškov a na závěr, jaký byl městský ples 2016. Obor obchodní akademie má ve Vyškově už několikaletou tradici. V rámci tohoto oboru se pedagogové snaží o co nejbližší seznámení studentů s jejich budoucí prací ve firmách a dalších institucích. Proto mají učební praxi ve škole pod dozorem vyučujících ekonomie a také odbornou individuální praxi na reálných pracovištích. Studenti druhých ročníků začínají praxi ve firmě TSM, která pro ně zrealizovala projekt inovace odborné praxe. Důvod je ten, že jakoby absolvují všichni studenti. Je to první praxe, která je vždycky náročnější a vzhledem k tomu, že studenti nemají ještě velký teoretický základ, že vlastně absolvovali pouze ekonomiku v prvním ročníku, kde se probírá převážně podnikání, tak je ta praxe výhodná v tom, že tu mají prostor, aby mohli dělat i jiné činnosti než odborné, které se týkají klíčových kompetencí. Výhodou této praxe je to, že studenti kromě vykonávání běžné činnosti ve firmě plní i úkoly z manuálu, který byl vytvořen na základě průzkumu požadavků zaměstnavatelů. Zaměstnavatelé vlastně většinou konstatují, že v dnešní době je velký problém nalézt zaměstnance, kteří by sami uměli získat aktuální informace, zpracovat ty informace tak, aby měli dostatečně vypovídací hodnotu a reagovali na změny, které je v současné době vlivem harmonizace práva s Evropskou unií hodně, zvláště tedy v té podnikatelské oblasti. Praxi v této firmě vykonávají studenti už od roku 2004 a protože byla spolupráce se střední odbornou školou ekonomickou úspěšná, rozhodla se firma podat projekt právě v programu inovace odborné praxe. Tento projekt probíhal tedy od roku 2009 do poloviny roku 2013. V současné době studenti u nás vykonávají praxi i nadále, protože zde máme udržitelnost projektu až do roku 2017. Domnívám se, že se středoškolským kampusem tady gymnáziem a vůbec střední ekonomickou školou je velice dobrá, tak bychom velice rádi, kdybychom i v této praxi u nás ti studenti pokračovali. Máte pocit, že tato praxe bude mít pro vás smysl do budoucna? Určitě, naučíme se tu, jak vlastně komunikují s těmi klienty, budeme mít nějaké zkušenosti, budeme už vlastně vědět, jak v těch programech vlastně pracovat. Jinak studenti chodí na praxi do všech vyškovských firem, do organizací, na okresní sociální správu, na městský úřad a všech podnikatelských subjektů právnických osob. Chodí také do bank, do České obchodní banky, do České spořitelny, prostě bank, které se nachází tady ve Vyškově. Studenti za svoje studium na obchodní akademii absolvují celkem 4 týdny praxe, a to 2 týdny ve druhém a 2 týdny ve třetím ročníku. V budoucnu je v plánu i nadstavba tohoto projektu, v rámci které se počítá i z výjezdy studentů. Zatím ale není v dotačních titulech možnost této realizace. Poručík Vladimír Wildman. Tak zní jméno významného vyškovského rodáka, který ve 30. letech stál u počátku československého letectva. Ve středu 3. února uplynulo od jeho tragického úmrtí přesně 90 let, což Vyškovský muzejní spolek přimělo zorganizovat vzpomínkové shromáždění. Poručík Wildman byl mladý vyškovský občan, narodil se 28. října 1903 a po nástupu na základní vojenskou službu se dal k letectvu, k nově vznikajícímu československému letectvu, absolvoval potřebné školení školy, začínal jako poručík po vyřazení vnitře a potom při takovém cvičném nebo ověřovacím letu z Nitry do Olomouce se bohužel někde za Uherským Hradištěm dostali do mlhy, zakufrovali a když si ověřovali svou pozici, tak sletli samozřejmě podstatně níž, aby viděli nějaké souvislosti terénní. Najednou zjistili, že se ocitli nad náměstím v Prostějově, snažili se rychle z toho prostoru nějak dostat. Při tom manévru zachytili křídlem o kostelní věž, havarovali, spadli na obytný dům, ale při té havárii právě poručík Wildman zahynul. Pilot se jako zůstal živý, ale bohužel Wildman byl mrtev. Vladimír Wildman přišel k letectvu doslova v pionýrských dobách, čemuž odpovídal i počet tehdejších leteckých havárií.
Kariéra u letectva rozhodně nebyla jistou investicí a každý, kdo ji zahájil, musel počítat s obrovským rizikem. Právě odvaha a ochota bojovat za vlast jsou významným odkazem Vladimíra Wildmanna. Na Vyškovském hřbitově jej připomíná originální náhrobek, který byl na podzim předloňského roku zrekonstruovaný. Ten symbol pootevřených dveří je docela mimořádný, aspoň jsme ho přes internet zatím nenašli nikde na hřbitovech, kde jsou ty náhrobky zachyceny, takže si myslím, že je docela zajímavé tenhle typ náhrobku na Vyškovském hřbitově zachovat. A navíc je tam tedy ten symbol letectva, ta vrtule, takže staří pamětníci, pokud jsme se s nimi bavili, tak když se chodilo na Vyškovský hřbitov při těch různých příležitostech, tak se vždycky nezapomnělo jít se podívat k vrtuli, což znamenalo k hrobu Vladimíra Wildmanna a podívat se na hrob tak, jak byl konstruován i s tou vojenskou vrtulí. Žáci devátých ročníků by měli své přihlášky na střední školy odevzdat do konce února. S prezentací už začala střední odborná škola Sochorova 14. ledna, kde proběhly dny otevřených dveří. Své obory představili i první víkend v únoru v obchodním domě Olympia v Brně. Na gymnáziu a střední odborné škole zdravotnické a ekonomické proběhly dny otevřených dveří 9. února. Tak tady tento den je tradiční, děláme ho vždy před přijímacími zkouškami a už od loňska jsme zavedli úplně nový model tady toho dne otevřených dveří. To znamená, že ve škole máme nachystané 4 stezky barevné a budoucí žáci si můžou vybrat, po které budou chtít jít. To znamená, je to buď stezka taková, kterou projdou všeobecně vzdělávací předměty, to znamená gymnázium, nebo ta, která je zavede na ekonomické předměty, anebo na zdravotnické předměty. Protože my vyučujeme všechny tady tyto 3 obory, tak máme zájem, aby žáci, jejich rodiče a potenciální zájemci, přátelé školy viděli to, co se u nás učí, jaké máme možnosti, jaké máme vybavení a co vlastně žákům nabízíme. A k nabízení toho bylo více než dost. Mezi nejzajímavější ukázky patří již tradičně pokusy v laboratořích chemie, fyziky a biologie, ale i ukázky z hodin humanitních předmětů, jako jsou cizí jazyky a názorné ukázky v dějepise. Ekonomové si vytvořili fiktivní firmy a ukázali, jak firmy fungují a jak se propagují. Zdravotnické obory naopak předvedly kurzy první pomoci nebo jejich budoucí práci v nemocnici. Také došlo na měření cukru a krevního tlaku. Od 1. září příštího školního roku budou i zdravotnické obory v jedné budově s gymnáziem a ekonomickými obory na ulici Komenského. Proto se už na dni otevřených dveří objevili i studenti jak oboru zdravotnický asistent, tak zdravotnické lyceum. Zdravotnický asistent, zdravotnické lyceum se opravdu bude učit zde v naprosto nových, nejenom zrekonstruovaných, ale v podstatě nově postavených učebnách s plným a novým vybavením. Zájem žáků o studium na gymnáziu je stále vyšší než na odborné střední škole. A to jak na vyšším gymnáziu, tak i na tom nižším. Tady se ale už několik let otevírá jen jedna třída. Proto nás zajímalo, jestli se neuvažuje o znovu otevření druhé primy. My bychom rádi, ale v současné době ještě náš zřizovatel Jihomoravský kraj není tomuto zřejmě nakloněn, ale podle mého názoru ve Vyškově by nebyl problém otevřít 2 třídy nižšího gymnázia. Tito studenti jsou opravdu výborní a dosahují vynikajících výsledků během celého studia, to znamená od primy až do oktávy celých 8 let. Můžete se sami přesvědčit o tom i tady na dní otevřených dveří, že jejich práce, jejich činnost je velmi rozmanitá a je už vědecky zaměřená samozřejmě na úrovni žáků nižšího gymnázia, ale dokáží dělat neuvěřitelně krásné věci. Žáci si přihlášky mohou podat ještě do 15. března a na všechny obory se přijímá až po absolvování přijímacích testů. Přivítali bychom samozřejmě větší zájem na střední odbornou školu, jak ekonomickou, tak zdravotnickou, protože bychom si rádi více vybírali žáky, abychom dosáhli ještě větší kvality našich studentů, později absolventů, než máme dosud. Plesová sezóna je na Vyškovsku v plném proudu a jejím vrcholem bývá každoročně městský reprezentační ples. Jako místo jeho konání vybrali pořadatelé Sokolský dům a jak to vypadalo na parketu, se můžete jít podívat s námi.
Pane starosto, jaký je účel reprezentačního plesu městského a jak si představit takovou cílovou skupinu, vlastně pro kterou organizujete tento ples? Tak tady myslím si, že žádnou cílovou skupinu to nemá, je to samozřejmě pro občany města Vyškova, ale může přijít samozřejmě kdokoliv, to znamená, to není žádný způsobem směřováno pro někoho. Je to událost, jako jsem říkal, je to 26. ročník, je to zaběhlá akce, která má pevné místo v tom kulturním kalendáři našeho města. Jak vypadá letošní program městského plesu? Není tam nic mimořádného proti těm předchozím rokům, to znamená, je zde bohatý kulturní program v vystoupení, v období přestávek kulturní, hraje kapela Panorama a samozřejmě je zde připravena bohatá kultura, to znamená, nevybočuje to jakýmkoliv způsobem z toho, na co jsme byli zvyklí v těch minulých letech. Městský ples by měl v prvé řadě patřit všem vyškovským občanům. Zcela bez debat je však i otázkou prestiže, neboť se na něm setkávají významní představitelé městského úřadu, místních firem a institucí. Program byl typicky vyškovský a vedle místní kapely Panorama se účastníkům představili také studenti Vyškovského gymnázia a reprezentanti taneční školy H+L. Pokud jste si městský ples nechali ujít, můžete využít některé z posledních příležitostí, které vám plesová sezóna nabízí. V pátek 12. února se uskuteční ples střední odborné školy Sochorova a o týden později ples základní školy Letní pole. Vážení Vyškované a příznivci našeho piva. Mé jméno je Vladimír Ruchelka a jsem sladek pivovaru Vyškov. Stojíme na počátku nového roku, který je pro nás velkou výzvou, stejně rok uplynulý. Rok 2015 byl ve znamení zásadních změn v chodu našeho pivovaru. Nové vedení pivovaru zaměřilo svoji pozornost zejména na kvalitu výroby, která byla v minulosti často předmětem polemík a upřímně řečeno mnohdy i oprávněných výtek ze strany zákazníků. Zlomem v tomhle ohledu byl leden loňského roku, kdy se podařilo nalézt kritické místo v technologickém zázemí pivovaru, které, jak se ukázalo, bylo hlavní příčinou převážné části reklamací, které musel pivovar v minulosti řešit. Odstraněním této závady spolu se zavedením konkrétních technologických opatření a provedenou modernizací části technologie vedlo k zásadnímu obratu ve standardizaci kvality výroby, což potvrzuje i skutečnost, že v roce 2015 jsme již žádné obdobné reklamace na kvalitu piva nezaznamenali. Tato opatření nám nyní umožňují standardně držet kvalitu piva. Můžete se o tom přesvědčit sami. Přijměte pozvání do místních hospůdek, kde se točí naše pivo. Jejich seznam naleznete na facebookových stránkách. Každý pátý kousek jde nyní na můj účet. Akce pivovaru, takzvané páté pivo na sládka, potrvá celý únor. Věřím, že této příležitosti využijete, abyste ochutnali naše pivo. S pivovarským pozdravem, dej Bůh štěstí, váš vyškovský sládek.
vedle tradičních pořadů, které pořádá Městské kulturní středisko, zveme velmi zajímavé lidi do našich pořadů, a ať už je to Jiří Kolbaba, tak i Jakub Wagner. A Jakub Wagner navštíví naše město se svojí poutavou besedou a já bych rád, abyste přišli a navštívili tento pořad.